Jsi se sanitkou Mercedes ženatý? Byla to malinká svatba, bylo to jakoby v... Si myslel, že on je sanitka Mercedes, ale on teraz vraví, že on drbáva sanitku Mercedes, tak... Teď to řeknu blbě, ale telepaticky prostě si dokážeme rozumět. Tak jsme se domluvili s tou sanitkou, jsme si povídali, pak jsme se objímali, no a nakonec to šlo prostě k sexuálnímu poměru. Ja teraz neviem, že či jebal s reálnou sanitkou, alebo či jebal s niekým, kto je sanitka vnútri. To by mohlo objasniť, lebo to akože dosť mení situáciu. Že to sú dosť rozlišné scenáre. Tak jak je to u lidí normálka. Jak Klasická normálka. jako probíhá styk se sanitkou Mercedes, když vlastně ty seš v těle člověka? Probíhá to tak, že Takže OK, takže on mal sex s reálnou sanitkou, už chápem. Kde si ju našiel? Ty sa vlámal do nemocnice? Do toho ich nemocničného parkoviska? Alebo ja mám toľko otázok. Potrebujem tohto človeka stretnúť a popýtať sa ho nejaké veci. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock.